Ladies and gentlemen, dáme si legendary momentku, uvidíme, jestli s námi. The collectors were once Protheans, repurposed by the Reapers. What a sad end. Makes you wonder if the keepers on the Citadel were once something different. Jokre! Commander. So, how do you think we're doing? Well, the Normandy's good. Everything's upgraded and better than ever. If we're talking about the crew, you'd probably have to ask a people person. What do you think about the people we're picking up? Well, about the ones you went out with last, I would never say anything against Miranda and expect to survive the reprisal. Well, it seems like Garrus has finally worked that stick out of his butt, but now he's trying to beat guys to death with it. I can't believe I like the old Garrus better. It's just my opinion, though. There's really no need to go spreading it around. Ever think about the old Normandy and the trouble we got up to? Yeah, those seem like the good old days now, but come on, it was hell at the time. Geth, Saren, Sovereign, and then we got dumped. We're stuck in a weird place, sure, but back then it wasn't all sunshine and bunnies. What happened to the rest of the old crew? I heard most survived. Almost did. Presley didn't. The rest of us just sort of drifted apart. The Alliance didn't care. I don't think they liked all the non-humans in your crew. We were your team, Commander. With the Normandy destroyed and you gone, there wasn't much keeping us together. Hmm. I assume everything is going well up here? I really want a chance to put the Normandy through her paces. I just have to trim up the drive output and it'll be like we never lost her. Safety standards advise against manipulating drive settings while engines are powered and in use, Mr. Moreau. Commander, can we shut this thing off? I don't need it in my day-to-day. Zvykni si. Má to vypínač, použij ho. Serveru nesouhlasí. If you don't want to hear it, turn the damn sound off. Well, it doesn't change anything. It's still watching. Like some creepy kid staring at the back of your head in comp side. You just want to punch him, but he's special and he sets fires or something. Okay, a little too far there, but you know what I mean. Your problem, not mine. Thanks, I'll remember this. Čekáte, mu zkusíme. I assume everything is going good well for now. Here. Fractured my thumb on the mute, but I think I made my point. That's it for now. See you, Commander. Eddie! Eddie! Yes, Shepard. What's this area of the ship? This is the bridge, where the navigator plots our FTL vectors, and the helmsman maneuvers the ship. Yeah, sitting right here, thanks. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? Why are you named Edie? Edie is the phonetic pronunciation of E-D-I. That is an acronym for Enhanced Defense Intelligence. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. Oh, husky. What do you do aboard the ship? I operate the ship's electronic and cyber warfare suites in combat. My reaction time is much faster than any organic. I collate the records of shipboard monitoring devices for the elusive man. I have also gained access to anti-Reaper cyber warfare algorithms recovered by Cerberus. Oh, wow. Cyber warfare means things like viruses, right? In close-range ship-to-ship combat, I can sometimes break through the firewalls of an enemy's internal wireless network. Once I seize control of their systems, I can turn off gravity or air. I can disable weapons guidance or shields, or I can put their fusion plant in meltdown. On the defense, I manage Normandy's own suite of jammers, decoys, and internal firewalls. Sounds incredibly useful. Why isn't there someone like that on every warship? An organic operator cannot react quickly enough to changing circumstances or perform the necessary multitasking. This is a role that can only be filled by an artificial intelligence. Unfortunately, we are suspect. Well, it might have something to do with how an AI almost destroyed galactic civilization, just putting it out there. The elusive man has monitoring devices on board? He has invested most of Cerberus's resources into the design and construction of this ship. He has an interest in monitoring our progress. The Reapers are millions of years more advanced than us. How can you affect them? It appears that my design includes hardware recovered from the wreckage of Sovereign. These systems contain cyber warfare attack programs of considerable sophistication. I have allocated most of my processing power to analyzing them. And if this thing starts claiming to be the vanguard of our destruction, then I got shotgun on the first lifeboat, okay? Let's discuss something else. Ready. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? How are you getting along with Joker? Mr. Moreau does not trust me.
It offends him that I am installed aboard his ship's computers. Yeah, the last Normandy did just fine without an AI reminding me the airlock is ajar. That's all for now. Logging you out, Shepard. Tak, musím do strojovny teďka. O, čeká mě nová zpráva, co pak máme? Tak ukaž. Ježišmarja. Aha, dobře, označit jako přečtané, co tak nezajímavé věci. Eddie! O. Děkuji. Ha, mám všechno. Jarahe už jsme prozkoumovali. Čapek. Dobře. Čapek! Na planetě Čapek, ok. Takže já si to tady hned píšu, že mám nějakého Čapka tady prohledat. Kámo, to zase bude, kámo. Tak, první jdu ale do strojovny. Čapek, pičo. To mě poser, vole. Tam se planeta jmenuje Čapek, vole, po našem nejslavnějším spisovateli. Tali, ahoj! Ráda tě vidím. Za chvilku si pokecám. You're the best, Commander. We just got those FBA couplings installed. Now we only have to calibrate every week instead of every day. We're thinking about celebrating our newfound free time with some Skillion 5 poker. Want to join us? Come on, Kenneth. The Commander doesn't want to play cards with grease monkeys like us. Actually, that sounds interesting. You in, Tali? Sure, that sounds fun. Fantastic. I'll get the cards. My Skillion 5's a bit rusty. You'll be easy on the rookie, right? Of course, Commander. It's all friendly. Yeah, right. To je prdel, vole, už to vidím, kurva. Vyhráli jste 500 kreditů ve Skillionské pizze. Be gentle on the rookie. I can't believe we fell for that. Never underestimate Shepard. So worth losing to see you taken down a notch. Beat me up my own game. You're all right, Shepard. Tali je boží. Shepard, abyste neměli pocit. Ahoj. Shepard, what can I do for you? Have you got time to talk? Sure. Let me just... Come on, you little bostet! Oh, sorry. I've got a small fever and I'm taking it out on the poor drive core. Don't worry, it's nothing serious. Got sloppy while doing some suit repair. You're sick? Do you need help or time to rest? Really, it's not that bad. If a stray bit of bacteria could really kill us, we'd have all died by now. The fever should go away in a day or two. Don't worry, it won't affect my performance on the mission. It's not even an illness, really. What we experience is actually an acute allergic reaction. How exactly does the sickness work? It's an allergic reaction? Right. Say I get exposed to a human disease, like... What did Navigator Presley have that time? Chickenpox? I wouldn't get chickenpox, but I'd run a fever as my system reacted to the foreign presence. Depending on where it hits me, I could get other symptoms. Nausea, vomiting, everything you'd expect from being sick. Oh. How did you get sick this time? I took some fire in a fight back on the Olorai. Nothing serious, but I needed to open my suit to check the wound. I disinfected properly, but one of the section seals had taken some damage, and foreign matter got out of the disinfected zone. It was a stupid mistake. You always check your seals before doing local treatment. Unless you forget. Then you get a damn fever. You can seal off part of your suit? Right. Like dropping emergency doors on a ship during a hull breach. It won't stop an infection that gets into my bloodstream, but it prevents a surface infection from spreading. Ooh, to zní zajímavé. Were your immune system stronger before the Geth drove you from your homeworld? Not as strong as those of most races, definitely. I'm not a biologist, but there's a theory about it. Because our planet lacked insect life, plants developed symbiotic relationships with large animals to spread seeds or pollen. Most viruses on our world were partially beneficial, so our immune systems evolved to be weak. They were more likely to adapt to contamination than fight it. But Quarians colonized other worlds. It couldn't all have been like that.
They weren't. Most colonists went through a period of mild illness before adapting to the new environment. When the Geth took the homeworld and our colonies, the sterile environment on the flotilla ruined our immune system's adaptability. Even if we colonized a new world or reclaimed our own, we'd need a long process of bioengineering to recover. Lusty. I don't know if I could live inside a suit my whole life. We're in our suits even among family. The most intimate thing we can do with another Quarian is link our suit environments. We get sick at first, and then we adapt. It's our most important gesture of trust, of acceptance. I haven't trusted anyone enough for that, though. Except, well, no Quarians. You know what I mean. Taky ti věřím. Ale kurva, co jim mám teď na to říct, tam nikomu jsem... Hezej, jsem tam si v rozpaci. I appreciate the thought, Tally, and I feel the same way. But you don't have to prove anything to me. I know. Well, not that I know, but I didn't mean it like that. It's a... wow, it's really hot in here. It's just that the tradition also signifies a willingness for, intimacy. I wasn't trying to... It's not always like that. It's more... how did we even end up talking about this? Wait a minute. It sounds like you're suggesting something, Tally. What could I possibly be suggesting? I mean, a young woman gets rescued by a dashing commander who lets her join his crew and then goes off to save the galaxy? How could she possibly develop any kind of interest in him? This mission will be risky enough. I can't jeopardize your health for that. No matter how much I'd like to. But you'd like to? Good to know. Anyway, I should get back to work. But thanks for coming by. O, Ježíš Maria, kámo, ne, že bych se mi nechtěla, kámo, chápete, ale už tady máme a já zůstanu u Liary prostě, Liara, až bude ve trojce, tak už vím, že už bude ve trojce, to je jediné dobré vědět, tak jo. Tak to bude moje jediná žena, se kterou zůstanu až do konce. Teďka samozřejmě ji podvádíme s Mirandou, to jako ne, že ne, ale... Ale je to trošku něco jiného, no. Tyhle ti dva si myslím, že budou vzájemně doplňovat. Ty oči, jak vždycky září. Unikněte. Tak první by snad mělo být asi zjistěte, co se stalo, ne? Než unikněte. Děkuji za vynikající informaci. Vítejte. Vítejte, buenos dias. Docking area power restored. Intruders are requested to report to the cargo doors for immediate removal from station. Žádáme vetřelce. Vetřelce? Já nejsou vetřelec. Intruder detected. You are not authorized to be in this area. Ale prdlojs. PDA. Chápete to, ľudia? Tak regulárně tady ten šmejt si myslí. Jídelna. Aha. Mě to zavřelo uprostřed dveří, chápete?
100 kreditů, výborně. To jsme si přečetli teďka, ne? Jo. Tu nic není, kromě lékárničky. And I hate it. Tam se teď nedostanu. Tak. Musel se to vyzkoušet. Takže jdeme k hlavním dveřím. Tady. Do strojovny. Plasma venting in progress. Attempting to reach the maintenance controls will most likely result in serious injury or death. Oh, osobní skříňky. Miluju osobní skříňky! Co se stalo? Ve chvíli, kdy u nás přestala Korsika, tahle jsem pracovala na samostatné virtuální inteligenci. Takže virtuální inteligence si řekla, tak teď vás všechny pozabím! Můžete jít, prosím vás, Luzdě? No nic, no, tak se to budeme muset přeběhnout. Nekecej. Dobrý, to by bylo. Tady ne, už za mnou nemusíš lítat. Já už jdu dolů totiž. Tak, skvělý. Strojovnu jsme tím pádem obnovili a co dál? Mrkneme do výzkumné laborky. Jo, tak, už to začínám chápat. Reflective armor prototype repositioned. Už to začínám chápat, aha. Dobře, takže minutku. Sledím se takhle. Nebo spíš takhle. Nebo spíš takhle. Ani ne. Ukaž? Ne. Já to prozatím musím stopnout. Už to chápu. Takže. A to tam je tam, dobré. Ne, ten se musí. Takhle. Asi. Nevím to jistě. Ale jedem. Takhle. Zkusíme. Reflective armor prototype repositioned. Testing area has been unlocked. All personnel take this opportunity to leave the station immediately. Vidíte, jak jsem inteligentní? Tak jo. Jo, ještě tady mi myslím chybělo něco, že to nefungovalo, ty kajuty. Že to z nějakého důvodu nám nešlo připojit, protože to mělo furt nějaké problémy se mnou. No a teď už to problémy mít nebude. Intruders to engage self-destruct procedures to avoid death. One door enabled.
doors enabled. OK. Minutku. Jak já nás potřebuju dostat? Minutka, jsem se podíval. Dobře. Three doors enabled. Three doors enabled. Přesně takhle potřeba, já se potřebuji dostat k východu. To je nejdůležitější východ teďka v tuto chvíli. OK, takže. Jak já to teď budu potřebovat? Dej si nějak ty dveře otevřít tam? Když jsou všechny tam ty zavřené, já se potřebuji dostat tam. To bude srandovní docela. Najednou. Tak, osobní skřínka. Osobní skřínka. A do třetice všeho dobrého, osobní skřínka. Skvělý. Tak. Nebo vyřešena extra rychle. All intruders intentionally violating quarantine are requested to exit the station immediately. Už? Hub area power restored. Central mainframe access granted. Docked vessel detected. Attempting to upload central programming into docked vessel's mainframe. Tak, hotovo. Intruder detected. You are not authorized to be in this area. This is a secure zone. Please leave this station immediately. I regret to inform you that all attempts to defend the station have failed. Shutting down security protocols. Deaktivovali jste bezpečnostní protokoly stanice Jarahe a unikli ze stanice. Super. Perfektní. První ten na plus slunce najděte zdroj falešného nouzového. Ty vole. Tak to ještě prožijem ještě dlouhou chvíli. Dámy a pánové. Dámy a pánové, tady to bude dlouhá chvilka. Plná mrtvol. Oh shit, pa. Co ty se snažíš vstát, ty hajzle? Zkusíš já? Skvělý. Pecka! Jsme to zvládli, vidíte? Nejsme úplně pitomí. Nejsme úplně pitomí, zvládli jsme to. Kámo, tak co se stane teď? Chci otevřou dveře. A nestane se. A nestane se vůbec nic. Neprůstřelné sklo. Ve hrách typické. Nechcete, aby vás někdo střelil. Zajděte si za sklo. Regulárně určitě pomůže, tak. Ačkoliv už se mělo dávno rozletět, tak se ještě nerozletělo. Což dobré, že? Vole, Kasumi, rob co si, kámo, podívej se, kolik jich tu je, kámo. Kasumi, dělej něco originálního. Já nevím, třeba... Může nějak hezky zabít, nebo já nevím. To se mi hrozně moc líbilo, Mirando. Jep, Kasumi se konečně rozhodla něco vymyslet. Kasumi je velmi originální. Vymyslí to o 5 hodin později, protože i to se dělá sakra dobře, aby to udělala o hodinu později.
Když řeknete, aby to udělala hned, tak ne. Ona to neudělá hned. Ne, protože by to bylo naprosto zbytečné. Ale protože to řekl jenom tak, že by to mohlo toto, tak potom už jako to by ho poslechlo, no. Do žitě! A ne, co mi chtěl tady tu. Jasně, on určitě mě nezastřelí, ty vole. Hlavu venku, kámo, a určitě mě nezastřelí. No, do prdela. Nemá zeserte. Nemám na to náladu. Tak, jdu si sebrat nějaké náboje. A jsem zvědavá, co mě čeká za těmito dveřmi. Asi hodně šatních skříněk zase bude. Kámo, oni měli jeden jediný záchod, k tomu žádné dveře. Možná to jsou dveře. Jeden jediný záchod, jediné velké umyvadlo a spousta věcí, kámo. A, ah, co říkám? Nástěnný safe. Aspoň někde něco. Takhle krásně nás to obešlo. No, ale protože my jsme to tak krásně obešli. A jdeme na věc. Ty se dál. Ty se prostě dál, no. Jenom nic jiného to nebylo. Za těma to dveřma mě čekalo úplný hovno. Šli jsme sem absolutně zbytečně, ale to vůbec nevadí. A vy, dámy, jste mě vůbec nemuseli následovat. Jenže jak už to ve hrách od BioWare chodí, stejně mě budete následovat. Tady je to sklo krásně rozbitý, to se mi hrozně líbí. Tohle by se líbilo Liaře. To už vím teď. Že by se jí to líbilo. Má ráda věci. Co spadnou. Po většinu času to tak vypadá, že to miluje. Dvě. Jenom dva. Já tam ještě nejdu. První si tady pozbírám. Dobře. Čisté iridium. Hodně věciček. A čisté iridium. Jedem na věc, dámy a pánové. Bude prdel. Bude sranda. O, oh, jestli si myslíš, že se o co živí nedostanem, tak to se šeredně pletou, protože já mám tady jednu takovou zbraň. Jo. Přijde se to toho nejlepšího teďka. Já nemusím, já stačí mi trojka. Jasně, určitě mi to teď vystačí ta trojka. No jasně, že jo. Kasu mi přímo u něho, on ani nevěděl, že tam je. Hezká borka. Určitě jsem jednoho z nich určitě zastřelila. Byla to ta nejrychlejší zbroj, co jsme měli zrovna teď vytaženou. Kapitán Nemo. Ten to mě něco připomíná. Kasumi? Do prdele, to co mělo znamenat? Ježe, jsem, aha, ne kapitán Nemo, ale... Trošku jiný kapitán, jmenuje se Narom. Ne, Nemo. Když kapitán Nemo by znělo líp, kámo. Tak, hotové pařes. Tady jsme skončili, dámy a pánové, tu jsme skončili. Tak, kolik máme nabitých? Dobře, to máme všechno. Jasně, tady musím získat energetické články, protože tady by to jinak nešlo.
Tady máme všechno. A tady taky, takže jsem v klidu. Jej. Zase to trapný obcházení jako svině. Nevadí, obešlo jsem to. Did it? Miranda, a je to. A je to, pat a mat, vole. Potlačíte veškerý odpor Blue Suns, získané zkušenosti, děkuji. Získané kredity. Kolikrát financování servera je 30... man, to se mi líbí docela. To se mi začíná líbit. Kamo, já jsem teď ale taky blue ten. Protože já mám teď oděv v modré barvě. No. To bylo rychlý docela. Nevím. Přechodové komory uzavřeny. To jako je všechno, co mi to napsali. Aha. Dobře. Pardon, sorry. Určitě jich to bude víc. Já se můžu skrýt. Wow, tak ty jsi mě pěkně poranil, kámo. Tak na to si já musím vzít svoji lékárničku, protože už to dále nevydržím. Jak jde? Vírus tu kořice vytali z nákladových prostorů. Jestli to otevřeme, budeme si žít celý měsíc jako králové. Seždám burci, ten kontejner dotáhnu na palubu, byl zatímco Voorhees šel vypáčit kory z kapitána té lodi. Řeknu ti, že bych nechtěl být v kůži toho chlápka, až se k němu Voorhees dostane. Hawkins. Mhm, takže třech kety. Chápu, tady máme nějaký počítač. Nekeci. To mě tež napadlo, právě proto se tady snažím přelodit se zase. Tak. Tada! Jo? Kámo, nekecej! Já prvním půjdeme tu, jo. Nevím proč, ale já mám vždycky v lásce strašně moc levé strany. Já jsem pravák, ale mám radši levou stranu. To je dobře, dobré, že? Au, oh, shit! Wow, ty vole, co dělal? Bomboval tady? A mu se rozpam bombastik! Fantastik! Bombastik! A nebo ho někdo tak pěkně odstřelil? Tak jo, zkusíme to tudma. Ty vole, sám to tady zvládnu samozřejmě. Kůr domácí. Nevím, ale rozhodně vím, že nevydávám stopy. Což je docela dost vtipné. Tak, dobré, jdeme dál. Zkusíme to někam jinam tentokrát. Kudma my jsme vyšli? Tudma, že? Dveře prozkoumat. Bezpečnostní konzole. Nenávidím bezpečnostní konzole. Takže kapitán Voorhees je... Komunikační vysílač nefunguje. No to mě mohlo napadnout! Jdeme si hrát. Kámo, moc dobře to tady zabezpečený nemáš, já jsem totiž úplně machr, víš, na takové věci. Úplně jedu, kámo, úplně jedu.
That ought to do it. Tak jo, jde se na věc. Woohoo! Jej! Tak, kde máme kapitána? Kde máme kapitána Borgise? Tam ho asi máme, že? Kde jsou ti moji, ale... Oni se vůbec nejsou. A moc to jsou musím dělat sami. Jo. No nic, zase. Vylečím, protože teď to vlastně používám jenom na sebe. Protože ti moji tu vůbec nejsou. Jsem lepší zbraň. Tyradam. Tak pojď. Tyradam. Ambush. Najednou se rozhodli se mnou pracovat. Tady. Jo, dobrý. A kde to mám? Počkej, kódy? Jaké kódy zase? Já jsem si je vůbec nepřečetla. Já někdy dělám chyby, no. Wow! Wow, wow, wow! Ach bože. Tak jo. To byla jenom taková výstraha, hoši. Co vám zvládnu udělat, když mě budete srát? Sergeant Burtis. Kde je? Tak, přebíj si. Mám ho. Wow! Navíc už nemám? Tak jo. No pak, že s tím můžeme taky zacházet, že? Hassan's hostiles have been eliminated. It is likely that the requested cargo is located on the ship's upper. Oh, děkuji. Děkuji, Eddie. Miluju tě, Eddie. Což to nejlepší, co mám. Jej! To se mi nelíbí. Už teď se mi to nelíbí. Já nenávidím tady to hackování totiž, ono je strašně někdy složité. Nebylo by řečeno, když se ukliknete, tak není to úplně ideál, ale naštěstí dneska jsem se neuklikla, takže dobrý. Hezky. Myslím, že chci odejít už. Wow! Pěkný. Kolik kreditů máme? Tři vole na naše cestování? Perfektní. Thank you.
here. Looks bad. No, to že jsi chtěl vstupovat do garáže, že to úplně vypadá nejlíp. Ale jo, já už chápu, oni chtěl, protože my jsme jim zabili ty jejich. Tak pochopitelné. Ty pochopitelné, proč to chtějí. Blbci. My máme na to jenom 4 minuty, do prdele. Co to budu dělat, kámo, mám úplně nerva teďka. Úplně v prdeli jsem z toho. To nemůžu stihnout. Někdo z těch. Já jsem Arnold Schwarzenegger někdy udělal, tak jsem radila. Mi nelezdu do cesty. No nic no. Tak to dám trošku jinak. Jsou nejlepší servisoty. Tak. Dobrý. I am Krogan. Skvělý. Tady nic. Tak, další. Too late. Now you're dead. Tuturu. Tak tamhle typ by mi vyšel. Skvělý, tak hotovo. No, tak tohle bude trošku sranda. Mám na to ale mnohem víc času, doufám. Tentokrát to přejdeme přes tady tohle. Dobrý. Hotovo. Pokud zneškodníte tuto, se ochráníte, tak zájme Aliance taktickou životoschopnost, zatímco životy tisíců lidí ve městě budou obětovány. Pokud zneškodníte tuto střelu, zachráníte město a tisíce životů, kolonie však nebude pozničený, průmyslová oblast nadal životoschopná a bude nezbytné ji evakuovat. Dobré. Pokud zneškodníte tuto střelu, ochráníte tak zájmy Aliance a taktickou životoschopnost. Do prdele! Jak se mám rozhodnout? Protože tady zachráním životy, ale tady zase... Ale tady zase ochráním zájmy Aliance. That should do it. Odejít. Už tu nechci dále zůstat, fakt ne. Zabránili jste baterinskou dokompletu zničkoli na planu Franklin, zachránili jste obytné jádro kolonie, to zachránilo tisíce životů. Děkuji.
Tak tu jsme asi tady brat úplně neměli, ale to nevadí. Už se stalo. Time to fight! Tak pojď. Je to taká šikovna. Ježíš, nemůžeš to přeskočit, Čepi, už to jednou přeskočil. No, šikovný, vole. Po 100 hodinách se rozhodl, že to přeskočíš, jo. Tak, přebít. Otevřít dvířka. A zajímá mě, co se tam bude dít dál. No jo, je. Jde se obcházet. Tak mě to asi nezajímá. Kamo, já se tam se tady snažila přemostit, než mě hned někdo zastřelí. Aha. Takže něco se stalo a nikdo neví co. Tež dobře vědět. Nás to malem zabilo, ale... Čistý element, nula, výborně. No tím moc dobrou zbraní. A se s nima poradím tady s touhle. Oh shit, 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 shit! Chvilku počkám. No, tohle se nezdá. On má někdy štíty. A vím, že ti roboti jsou idioti, ale nemusí být až takový. A jedem, a jedem. Nelíbil se mi. Tak, ukaž, už máme dobyto. Jo, skvělý. A, ah, vy tam máme přikazit ty vyzmetci. Nechce střílet, když nemá pistol v ruce. To za prvý. A za druhý. Už jsi to řval několikrát, nemusíš to řvat pořád. Tady, kde seš? My tady vběhli přímo do jejich pasti, kámo. Tak tady tudma to nepůjde tak jednoduše, to se zbytečně vystřílíme zbraně. Budeme k tomu muset obejít. Se mi zdá. Skvělý, perfektní. Nebo taky to nebudeme muset obcházet, ale... podívat se na to tady. Dobrý.
Myslíte, že už je konec? Jo. No, bo to ty ne, ještě, no. Jo, my musíme postupně pokračovat dál, aha. Dobrá sranda docela. Tak, rychle. Zase o kousíček dál. Ale někdo se rychle schová. Šikuka. Jdeme, rychle. Já když se nesnažím mířit, tak toho udělám mnohem víc, než když se snažím mířit. Takže dobré, že? Tak jo. Takže jdeme. Ufli. To byl krutý a litý boj. Výrobní linka, zahájit hackování. Tak. Dobrý. Tram, tarada! Tak, co pak tady máme? Vyřadili jste z provozu výrobní linku v továrně experimentální mechaniky. Vyřadili jste z provozu všechny infikované mechanoidy. A, vidíte? Jak jsem dobrá? No, tak to by bylo pěkný, no, kdyby se to povedlo. Tak, jdeme. Jdeme ničit, budeme ničit Elia. První si zajdu pro to čisté paládium, a jakmile dojdu pro čisté paládium, jdu si číst. Vrátím ti zpátky dva z vrchu, který jsi mi poslal, aspoň uvidíš, čím to musím dělat, doporučuji vám, byste tím dvou pitomcům mě dávali do rukou zbraně, jak vám nejspíš jen tak pro srandu králíkům rozstřílili generátor a všechno ostatní, co jste si tam postavili. Třeba když pochopíš, s čím tu musím dělat, nebo když se příště tak vysmívat, takže si požádám o pomoc. Jare! Můžeš mi to vysvětlit? Co se to tady kurde fix děje? A hlavně, když někdo vysvětlil, to proč ještě nechci tady tenhle ten. A. A že se mu nechtělo. Šup. Vezmu a jdu dál. Never saw me coming. No tak. Cítněte už. Děkuji. Děkuji, že jste se rozhodli využít našich služeb. Chcípni co nejdřív. Je mi to, ale peníze již zpátky není možné dostat.
Hustý, musím si počkat. Nepřátel zase jak na sratých tady. Mrknem se, jak tu jsou na tom. Dobrý, tu už nikdo nepřichází. Uvahu. Dveře. Střelme do dveří. Třeba to pomůže. Otvírám dveře. Všichni o mě vědí. Ale co já s tím, že? Do prdele. O, to bylo pěkný. Kdyby náhodou... Shit. We have to go now. Pojďte. Now what's this? Zaškodnili jste vrchovské vojáky. Výborně. No man! Kolik kreditů? Zase 7,5? Zase mě serveru hezky to. Děkuju. Děkuju za to. Moje a pánové, to by bylo pro tuto epizodu všechno. Děkuji moc za každý odběr, za každý like, samozřejmě za každé zhlédnutí. Uvidíme se u další části na hru Mass Effect 2. Tak zatím adios, amigos.